Víš, co to je? Chceš to rozdělat? To je adventní kalendář. Co to tam bude? Co to tam bude? Ty se tam každý den rozdělá jedno to políčko. Tady vidíš, jak tam jsou takový dvířka. Jsou takový malý dveře a každý den až do Vánoc si rozděláš jedno políčko. No, tak. Co tam je? Co to je? Je píchání. To není na píchání. To je na kreslení. Ale jsou dvě? Jo, tam budou další ještě takový. A dívej, bude tam pravítko. Takovýhle nálepky. Color on stickers. Jo, to si vymaluješ svoji nálepku. A pak tam budou takovýhle velký, dívej, to je dvojka. Tak je dvojka, to už je ten dej zítra. A dole máš ještě jedno takové. Co to je? To je maslička. Maslička? Chci se podívat, co tam je? Na světání dárečky. Dneska je první. A kde budu spinkat? Tam. V té velké postýlce? Já. No to se těším teda. A máte nějaký trošku benču s Aničkou? Jo. Musíme tam uklidit. Chybí tam lednice. Já jsem to nezapomněla. Jo. Tak, já jdu vidět tady ten šílený venčus. Krásné dobré ráno. Dneska je 1. Dneska je 1. prosince a je první adventní neděle. A já jsem včera, jak jsem vám říkala, že budu dodělávat ten věnec večer, tak nakonec jsem to nestíhala. Takže jsem ho dodělávala teďka ráno, ale aspoň jsem to dělala za světla. Musím se přiznat, že jakoby líbí se mi, ale blbě to tam drží. Prostě tady ty držáčky nebyl asi úplně nejlepší nápad jako do věn.
do věnce, protože prostě ty svíčky tam tak jako sotva drží, i když jsou teda přilepený. Ale budem doufat, že to nějak nespadne a nezačne hořet celý. No a já jdu zapálit teda první svíčku a jdem si dát snídaní. Mara dneska dělá nějakou special snídaní. Něco natáčí. Jako je docela hezký, ale mohlo to být lepší trošku. Sitting by the fire, feeling oh so fine on this holy night. The spirit guides us, all the stars they shine on this lovely night. We light up the world, forget our troubles for a moment, and every stranger is a friend, so let them join in. Cause when joy fills the air. Krásné dobré ráno, já vás vítám u druhého vlogmasu už. Dneska je neděle 1. prosince a je první adventní neděle. Já jsem ráno vyrábila ten věnec, nakonec teda, chtěla jsem ho dělat už včera večer, ale s tím stříháním toho vlogmasu, který mi trvalo asi do, nevím kolik bylo, do 10, a pak už byla tma a prostě nechtělo se mi to dělat večer, takže jsem, že co? Koníky si chceš vzít? No, takže už se mi je potom nechtělo a dělala jsem ho teď ráno. A ze začátku mi přišlo, že se to moc nehodí, že není úplně jako tak, jak jsem si to představovala, ale když jsem ho dodělala, tak mi přijde úplně krásný a fakt se hrozně povedl. Ani nechápu, že to jako tak dopadlo nakonec hezky dohromady. No. Takže máme adventní věnec, ráda, že jsem to stihla, sice na poslední chvíli, ale máme ho. No a pak jsme se nasnídali, hráli jsme si celý ráno a teďka už je něco kolem 11. Moje mamka objednala pizzu, kterou mi teď po cestě vyzvednem, a jedeme k ní na oběd. Bude tam i můj brácha s přítelkyní, můj taťka, a budem tam prostě na oběd, na kafičko a pak pojedem domů. No a jinak dneska nemáme žádný jako plány, akorát jak jsem svítit do sluníčku, tak jsem si říkala, že tady v koupelně jde vidět, jak strašně špinavý to je, a úplně to sluníčko to zdůraznilo, že jako chtělo by to vánoční úklid, tak jsem si říkala, že aspoň tady koupelnu třeba uklidím podle toho, kdy přijedem, a tak, to je zatím celý náš plán. A měli jsme ráno teda výbornou snídaní, to jsem chtěla ještě říct. Mara dělal snídaní anglickou a bylo to úplně výborný. No a já mám takový jako tajný přání, který v průběhu cesty chci Maravi prozradit a doufám, že mi vyhoví, protože mám chuť na nějaký mám chuť na nějaký fresh. Tak jestli si můžeme v Tesku stavit. To by pomohlo, že? Že si můžu koupit pomeranče a vymačkat. No, takže se ještě stavíme v Tesku, já si koupím džusík. Já mám strašně chuť na tu zelenou 12 a hrozně nemám chuť na pizzu, já mám chuť na něco zdravýho. A když už mám jíst teda dneska na oběd pizzu, potom co jsme měli párky anglickou snídaní obrovskou, tak to potřebuju aspoň vyvážit tím freshem. Víš? Jo. No co? Ponožky ještě, ponožky. Já mám. Ježiš, já jsem si vzala dvoje. Kdo asi ne? Mama. Ty by mi asi nebílí. Yes. Nebílí. Nebílí. Někdo se mě tam v komentářích ptal na boty, které jsem včera měla u vybírání stromečku, tak jsou to tady ty totálně špinavý Pumy, ale jsou nejlepší úplně, já je nosím furt celý léto a teďka dokud tady není sníh a totální zima, tak i teďka ještě. Líbí se ti? Líbí. Na tom je co? Tak,
The feeling is here today. Come on now, let's go caroling through the snow all day. We've been good, but we can last. My jsme přijeli docela pozdě a mě už se popravdě vůbec nechce do úklidu. Dala jsem si teď vanu, mám tady čajíček a jdu už se pustit do stříhání dalšího vlogmasu a hlavně chci jít brzo spát. A no. Takže úklid necháme na jindy a já se na vás budu těšit u dalšího vlogmasu.